Takže dobrý den, já vás všechny vítám na letošní Noci vědců. Tato přednáška se odehrává na půdě Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky na národní třídě. Já se jmenuji David Černý, jsem vědeckým pracovníkem Ústavu státu a práva a také Ústavu informatiky Akademie věd České republiky. Věnuji se především normativní aplikované etice. V posledních letech, zvláště v oblasti umělé inteligence, robotiky a tak dále a tak dále. Vzhledem k tomu, že zachováváme všechna hygienická pravidla, tak já jsem dneska bez roušky. Nemějte strach, všechno je tady v pořádku a v souladu s předpisy. Téma mé přednášky může znít trochu zvláštně, protože já bych měl hovořit o tom, zda by roboti měli mít práva. Může to znít zvláštně proto, že vlastně proč se vůbec zabývat něčím takovým, jako jsou práva robotů. Většina lidí si pod tím robotem představí nějaký plechový, železný nebo umělohmotný stroj, který dokáže dělat určité věci, ale nám lidem se upřímně řečeno příliš nepodobá. A jen málo kdo si dokáže představit, že bychom se v případě takovýchto technologií měli zabývat otázkou, zda by měli mít ty technologie, ti roboti nějaká práva nebo neměli. Já si myslím, mohl bych odpovědět dvěma způsoby na tuto možnou námitku. První z nich je ta, že samozřejmě dnešní roboti nejsou ještě příliš sofistikovaní, ovšem ten vývoj té technologie, vývoj na poli umělé inteligence běží dopředu poměrně rychle a jsou tady určité předpovědi o tom, jak se ta umělá inteligence bude dále vyvíjet. Čili lze předpokládat, že ten okamžik, kdy ty úvahy o právech robotů už začnou být relevantní a dokonce naléhavé. A vždycky je lepší, když si ty otázky klademe včas, dříve, než abychom si začali klást v okamžiku, kdy už na to není moc času. To je první věc. Ale je tady ještě druhá věc. A ta je v podstatě to, a to je, si myslím, na filozofii umělé inteligence a etice, umělé inteligence a robotiky velice fascinující. Že když se začneme ptát, jestli například nějaká jiná entita než člověk by měla mít práva, tak abychom mohli tu otázku zodpovědět, tak vlastně se musíme začít mnohem hlouběji zabývat otázkou, co to jsou vlastně třeba ta práva, jaký je jejich základ, jaká jsou kritéria připisování těch práv, ale také se musíme vlastně ptát, co je na člověku tak zvláštního, že by měl být tím jediným, kdo má práva. A vlastně skrze reflexy něčeho takového, jako jsou práva robotů, se můžeme dozvědět spoustu zajímavých věcí i o nás samotných. Aspoň se vás o to pokusím přesvědčit. No, já úplně na začátku jenom stručně představím samotné celé to pole etiky umělé inteligence. Tady, když se podíváme na první obrázek, tak vidíme, že existuje celá řada různých systémů té umělé inteligence. Různý typy, buď to jsou to softwarové systémy, ale také jsou to vlastně ti roboti. A ti roboti jsou konstruováni proto, aby konali celou řadu činností, specifických činností. Můžeme rozlišovat společenské roboty, bojové roboty, lékařské pečovatelské roboty. Dokonce dneska se hodně hovoří o sexuálních robotech a je s tím spojená zase poměrně fascinující škála otázek a problémů. A vlastně ty sféry se nějakým, jak vidíme na tom obrázku, nějakým způsobem překrývají. To znamená, zřejmě by mělo existovat jakési jádro, etické jádro, které by mělo být společné pro všechny ty typy a stělesnění umělé inteligence. Ale potom se zase částečně nepřekrývají, protože každý ten robot, každý ten typ robota vzbuzuje specifické morální problémy. Úplně jasné to bude v případě bojových robotů. Bojové roboty, bojoví roboti
jsou prostě stroje na zabíjení, na vedení války. Takže je jasné, že tam budeme se ptát i na to, co je to spravedlivá válka, kdy můžeme nasadit nějakého robota, jestli je to vůbec spravedlivé a férové používat roboty proti třeba lidským vojákům a tak dále. A tak dále. To téma etiky umělé inteligence a robotu bylo dlouhá léta v pozadí poměrně, až v podstatě samozřejmě ta akademická disciplína nějakým způsobem vykrystalizovala, nějaké články byly, ale v podstatě jako prvořadou důležitost tento obor získává až v posledních letech, a to díky celé řadě autorů, kteří začali upozorňovat na to, že ta umělá inteligence a roboti můžou představovat pro lidstvo vážné nebezpečí. Zvlášť, když ta umělá inteligence se bude zdokonalovat a dosáhne takového stupně schopnosti, jako má člověk. Tomu říkáme obecná umělá inteligence, čili taková, která vlastně ve všech kognitivních oblastech dokáže to samé, co člověk. A nebo dokonce ta superinteligence, která člověka daleko sáhle přesáhne v těch kognitivních oblastech. Začaly vznikat ve světě dokonce různé instituty, které se věnují přímo těmto problémům. Na dalším obrázku, který se jmenuje Situace ve světě, vidíme takové základní instituce, třeba na univerzitě v Oxfordu, v Berkeley a tak dále. Jsou tam i základní publikace a základní důležití autoři, hlavní autoři v této oblasti výzkumu. V České republice, a tady se dostáváme na další obrázek, vlastně nedávno vznikl Centrum Karla Čapka pro studium hodnot ve vědě a technice, které si vzalo inspiraci z těch zahraničních institucí, protože ti odborníci si uvědomili, že to jsou problémy, které je třeba řešit ve spolupráci různých vědních oblastí. To znamená, musí tam být informatici, matematici, sociologové, psychologové, filozofové, etici a tak dále. Proto to centrum je vlastně centrum tří ústavů Akademie věd, Filozofického ústavu, Ústavu státu a práva, Ústavu informatiky a také Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. A čím se to centrum zabývá? Právě moderními technologiemi, neomezuje se jenom na tu umělou inteligenci, ale zabývá se také biomedicínským výzkumem a podobně. To je jenom na takové uvedení situace ve světě, proč je to téma zajímavé a důležité. A nyní, než se pustím vůbec do toho problému práv robotu, tak bychom si asi měli definovat, co to ten robot je. Je to docela zajímavý problém, protože někteří robotici říkají otevřeně, nikdy se neptejte robotika, co to je robot. Ta odpověď bude velice záviset na tom, jaké představy lidé mají, jaké představy má ten robotik. Když se podíváme do oblasti umění, literatury a filmu, která hodně formovala toto pole umělé inteligence, tak vidíme, že robotů je celá řada, mají různé tvary, různé schopnosti, můžou být vyrobeni z různých materiálů. Čili definovat robota prostřednictvím toho, jak vypadá, z čeho je udělaný, je velice obtížné. Možná dokonce ho nemůžeme definovat ani tím, že byl vytvořen uměle. Protože v jistém smyslu, když se podíváme třeba na náboženské tradice západu i východu, tak vidíme, že vlastně člověk byl stvořen buď to bohem nebo bohy z nějakého preexistujícího materiálu nebo z ničeho a tak dále. Dokonce v některých bájích a mýtech je člověk stvořen proto, aby převzal těžkou práci za některé nižší bohy a tak dále. Čili na člověka bychom v podstatě mohli také pohlížet jako na robota. Někteří, například Richard Dawkins ve dvou svých knihách Sebecký gen a rozšířený fenotyp, tuto ideu dál rozšíří, jak se rozvíjí a říká, že naše těla jsou v podstatě sofistikovaní roboti. No, když bychom to vzali vážně a řekli jsme si, že teda člověk je v podstatě jakýsi typ robota, a všimněte si, že ta umělá inteligence často své výtvory poměřuje právě s člověkem. Že jo? Co je to úzká umělá inteligence? Inteligence, která dokáže jenom některé věci než člověk. Sice lépe, rychleji a tak dále, ale v podstatě ho poměřujeme s člověkem. Obecná umělá inteligence je opět definována ve vztahu k člověku. A ta superinteligence opět. Čili my bychom se mohli podívat na člověka a říct si, co ten člověk dokáže, co je tak zvláštní. A to, co ten člověk dokáže, je, že dokáže
nebo zvládá poznávat svět kolem sebe, dokáže se vytvářet vnitřní reprezentace toho světa, dokáže je zpracovávat pomocí nějakých myšlenkových procesů, třídit, zobecňovat, analyzovat, provádět tam nějaké logické operace, odvozování. A potom dokáže pomocí nějakých nástrojů, což jsou u člověka primárně ruce, ale ty ruce samozřejmě můžeme pak posílit technikou, může přinášet nějaké změny do světa. Čili můžeme abstrahovat od toho, že to je člověk a říkat se, že to je nějaký agent. Agent je něco, co dokáže vnímat svět, dokáže si vytvářet nějaké prezentace toho světa, reprezentace toho světa, dokáže na základě nich uvažovat a pak dokáže plánovat a naplňovat své plány. A u toho robota bychom potom řekli, že vlastně robot je agent, který je stělesněný ve světě, to znamená, musí to být něco, co má fyzickou realizaci. Tím vlastně ta definice toho robota je trošku zúžená, já se to uvědomuju. Někteří totiž říkají, že robotem je i software. Protože i software, rozumíte si třeba software, který vám s vámi četuje nebo vám doporučuje nějakou knihu. I on musí poznat svět, i on musí, to znamená třeba to, že se hýbou nějaké klávesy, zadávají se nějaké znaky, musí se umět zpracovat, musí se udělat nějaký plán, musí vyvodit nějaké důsledky a pak to musí přenést do toho světa. Například tím, že vám zobrazí knihu, kterou vám doporučuje, abyste si koupili. A já bych se radši držel těch robotů opravdu fyzicky, čili má definice je zužující, někteří s ní nesouhlasí, někteří ano. Čili je to nějaký stroj, který dokáže poznávat svět, reprezentovat si svět, plánovat a pak má způsob, jak do toho světa zasahovat. I tak jednoduchým způsobem, jakože se jenom pohybuje, že má kolečka, pásy, křídla a tak dále a dokáže se v tom světě pohybovat. Pak je tady ještě jedna důležitá věc a to je autonomie. Autonomie znamená, že ten stroj, ten robot, dokáže ten úkol plnit alespoň v některých časových okamžicích bez zásahu člověka. Z toho vyplývá zajímavý postřeh, který mě samotného teda nenapadl, upozornil mě na to profesor Wiedermann z Ústavu informatiky, že vlastně kolem nás jsou roboti, kteří jsou roboty jenom v některých chvílích své činnosti. Například pokud bychom měli autonomní auto, které dokáže jezdit zatím jenom na dálnici a v jiných částech musí řídit člověk, tak když to řídí člověk, když drží ten volant, tak to vlastně robot není, protože se nechová jako robot, ale ve chvíli, kdy zapneme to autonomní řízení, tak to najednou robotem být začne. Takže to ještě víc stěžuje ten naši definice robota, ale to není tak důležitý. Určitou představu už máme, jak ten robot může vypadat. Pojďme se podívat dál, tady potom na obrázku základní architektura jenom je vidět, jak ta základní, jak ten robot musí být konstruován. To znamená, vidíte, že tam je ten svět, senzory, ty senzory získávají informace o tom světě, transformují se v poznání toho světa, potom se něco plánuje a potom se to pomocí takzvaných aktuátorů, což můžou být ty kolečka nebo různé umělé ruce a podobně, přenáší do světa, kde se děje nějaká změna. Což je ta změna, kterou my od toho robota chceme, aby dělal to, co jako je jeho úkolem. No, já nebudu dál ty roboty zbytečně rozdělovat a více jimi zabývat a já myslím, že ta základní idea už je úplně jasná. A pojďme se podívat ještě na jednu věc. Takže robota už jsme si definovali. Teď se ale musíme podívat i na ta samotná práva. Většina lidí opět má poměrně jasnou představu, co to znamená mít právo. Pokud já například mám právo na život, tak z toho plyne povinnost ostatních lidí mě o ten život nepřipravit. Jenže když se na ty práva podíváme blíž, tak zjistíme, že tam vzniká spousta velice zajímavých a důležitých otázek. Například jsou práva reálná, řekněme objektivní, anebo jsou práva jenom důsledkem nějaké dohody. Například pokud se státy rozhodnou, že uzavřou mezinárodní dohodu o lidských právech, znamená to, že v okamžiku uzavření té dohody nebo její ratifikace začala práva existovat a předtím neexistovala? Pokud bychom řekli, že ano, tak by to ale znamenalo, že dříve lidé žádná práva neměli.
A to je velmi problematický závěr, protože ta rétorika lidských práv byla velmi důležitá právě ve chvíli, kdy ta práva byla porušována. Vezměte si otroctví, kdybychom řekli, že otroci žádná práva neměli, tak bychom těžko vysvětlovali, proč zrušení otroctví byl nějaký morální pokrok. Pokud ale řekneme, že práva jsou objektivní, tak se začneme ptát, co to znamená, že jsou objektivní. Když se rozhlédnu tady kolem sebe, tak židle je zřejmě objektivní v tom smyslu, že když zavřu oči a přestanu ji vnímat, židl tady stále bude. Zřejmě má i nějaké objektivní vlastnosti, protože se na ně můžu šáhnout. A ten můj akt smyslového poznání nevytváří tu tvrdost nebo měkkost. Ta tady prostě existuje, já ji poznávám. Problém je, že vlastně, když se podíváme do toho světa, tak všechno, co tady kolem nás je a o čem jsme přesvědčeni, že to je objektivní, tak je to něco, co můžeme vnímat smysly. Já tu židli můžu nahmatat i vidět, tamhle vidím barvu té květiny, ale v případě práv těžko se podíváme do světa a najdeme tam něco jako práva. Já se do toho problému nechci moc pouštět, protože to je otázka spíš metaetiky, nicméně fascinující a zajímavý. Další otázka je vlastně, jaká je role práv, k čemu jsou práva. Já se k tomuhle vrátím, až budu představovat jednu odpověď na otázku, zda roboti mají práva, prozatím si ji nechám stranou. Tak, další věc, my bychom vlastně ty práva, my si je představujeme jako jednu věc, mám právo na život. Nebo například, když jdeme k lékaři, tak všichni máme právo na to, aby se nás lékař nedotýkal. On nám dokonce nesmí ani změřit teplotu, pokud k tomu nedáme souhlas. Říká se tomu informovaný souhlas. Či si ty práva představujeme jako jakýsi monolit. Já mám právo na tohle, právo na tamto, právo na tamto. Ale důkladná analýza toho pojmu práv ukazuje, že to je poněkud složitější, že vlastně práva jsou jakýmisi trsy různých typů práv. Já to přiblížím. Můžeme v podstatě jeden z průkopníků toho přístupu k této analytické, nebo k této analýze práv byl americký právní teoretik Hochfeld, proto se tomu někdy říká Hochfeldovské analýzy, Hochfeldovské pozice. O co jde? Musíme si představit, že existují různé typy práv. Jedním právem je takzvaná volnost. Volnost znamená, že když já mám k něčemu volnost, například má volnost hovořit dneska na kameru, tak neexistuje žádná povinnost, která by mi zakazovala mluvit na kameru. Nebo jiný příklad, policista, který pronásleduje zločince a vykopne dveře, tak má volnost to udělat. My normálně ji nemáme, my máme povinnost nic takového neudělat. Ale v takovém případě může mít volnost něco udělat. Čili nemá povinnost. To je zajímavé právo, ale pak máme i právo, kterému se říká nárok. To jsou práva v podstatě, kam bychom mohli zařadit to právo na život. Protože práva jako nároky ukládají povinnost jiným. To znamená, jestliže já mám právo na život a ostatní mají povinnost to právo respektovat a nezabít mě. To jsou takzvané Hochfeldovské pozice prvního řádu. Pak jsou pozice druhého řádu, které jsou velice zajímavé. Jedním z nich je takzvaný vliv. Dám zase příklad. Když půjdu k lékaři, tak já mám právo na psychofyzickou integritu. Lékař do mě nesmí píchnout injekci, dokonce mi ani změřit teplotu. Ale já mám zároveň vliv, to znamená, já se můžu toho práva pro daný kontext vzdát. To znamená, já mám možnost říct lékaři, a to je právě ten informovaný souhlas, vy mě můžete vyšetřit, vy mě můžete operovat a tak dále. Takže vidíte, že bez vlivu ta práva často nedávají smysl. A pak je ještě takzvané uzavření, což je taky nesmírně důležité. Uzavření znamená, že nikdo nemá právo měnit má práva. To znamená, příkladem může být, nikdo mi nemůže uložit povinnost chodit do kostela. To znamená, ustanovit mi tuto povinnost, že nechodit do kostela by nebyla moje volnost. A většina práv je právě trsem těchto Hochfeldovských pozic. Znovu, když půjdeme k lékaři, tak já mám nárok na psychofyzickou integritu,
mám volnost se toho práva vzdát, mám vliv se toho práva vzdát, ale potřebuji mít ještě volnost, která mi říká, že je morálně přípustné se toho vzdát. Takže vlastně tohleto právo, které my uplatňujeme u lékaře při každé prohlídce, je ve skutečnosti fascinujícím trsem tří různých typů práv. No, takže takhle nějak vypadají ta práva. Já jsem to chtěl opravdu zmínit, protože i když o právech slyšíme často, i v souvislosti s roboty, tak málo kdo upozorní na to, že to je poměrně komplikovaný pojem. A teď už se pojďme podívat na práva robotu. Máme tady obrázek, který zavádí pojem, který je důležitý, je to morální komunita. Pojem morální komunity nám vytyčuje množinu bytostí, vůči nimž máme nějaké závazky. Ještě jsem ale nespecifikoval, co to znamená, ten závazek. Protože to automaticky neznamená práva, ono to může znamenat něco jiného. A vlastně, když se podíváme třeba na dějiny naší civilizace, tak to je jakýsi postupný boj o rozšiřování té morální komunity. V určitých aspektech tam nepatřily ženy. V takřka žádných tam nepatřili otroci. Ve 20. století se bojovalo o práva zvířat. Čili ta morální komunita se neustále rozšiřuje. A teď je otázka, zda bychom do ní měli spustit i ty roboty. To se většinou dělá tak, že si klademe, a tady máme další obrázek, který se jmenuje kritéria náležení. My se vlastně ptáme nikoliv, co je to za bytost, protože kdybychom řekli, že to je založený na tom, jaká je to bytost, třeba člověk, tak bychom se dopouštili chybného uvažování. Vysvětlím proč. Vlastně taková klasická představa byla, že morální komunita je totožná s komunitou lidskou. Každý člověk patří do morální komunity a nikdo jiný než člověk do morální komunity nepatří. Ale jaké bylo to kritérium? Proč by člověk měl náležet do té komunity? No, někdo by mohl říct, protože ho stvořil Bůh. Nebo že se Bohu nějakým způsobem relevantně podobá. Dneska už takové vysvětlení asi nebude úplně dostačující. A když se vlastně podíváme na člověka, tak být člověkem je biologický fakt. Jo? Stejně jako být koněm nebo kočkou. A otázka zní, proč by biologický fakt, že například já náležím do toho druhu homo sapiens, člověk, a kočka nenáleží, měl zakládat nějaká moje práva. Jenom čistě biologický fakt. Čili dneska se většinou klade otázka, jakou vlastnost musí nějaká bytost mít, aby patřila do té morální komunity. Velice často tou vlastností, a je to velice intuitivní, je schopnost cítit bolest. Jo, protože takový úplně jednoduchá představa nebo příklad, když půjdete po cestě a kopnete do kamene, tak to vaše jednání těžko budeme morálně hodnotit, protože ten kámen nemůže cítit bolest, nespadá do morální komunity. Ale když tam bude kočka a vy do ní kopnete, tak ta kočka už má schopnost cítit bolest a tudíž mít určité zájmy. Například zájem necítit tu bolest. A v tom okamžiku ta kočka, ta vlastnost už je morálně relevantní a vlastně je to jakási vstupenka pro tu kočku do té komunity, do té morální komunity, kde s ní už musíme nějakým způsobem počítat. No, my bychom mohli a teď se můžeme ptát, čím skutečně ta morální komunita utvářena. Touhle schopností. Když budeme mít člověka, který je totálně pod anestézií, to znamená, není schopen cítit bolest, znamená to, že vypadl z morální komunity. Když by se objevila mimozemská civilizace, která je intelektuálně mnohem lepší než ta naše, ale nebude schopná cítit bolest, znamená to, že by nebyla v té morální komunitě, to se zdá jako důsledek nepřijatelný. Tak bychom mohli zkoušet nějaká jiná kritéria. Jedním z těch kritérií by mohlo být morální aktérství. Když se podíváme na takový obrázek, který se zabývá vlastně, jmenuje se morální aktéři, tak on rozlišuje tři typy jakési morálky. První je operační morálka, a to je vlastně morálka, kterou má každý lidský instrument. To totiž je spojeno s naším uvědoměním, že to, co používáme, nejsou jenom nástroje. To znamená,
abych udělal takovou paralelu s diskuzí o tom, zda zbraně jsou jenom nástroje a ty lidi jsou ti špatní, nebo i zbraně špatná. Kdybychom chápali to takhle čistě instrumentálně, tak skutečně zbraně neutrální morálně. Ten, kdo ji používá, člověka může použít špatně nebo dobře. Ale tahle představa je dneska do značné míry opuštěná a vlastně i to, co vytváříme a co má nějakým způsobem sloužit, má splňovat nějaká kritéria té operační morálky. Například u těch pistolí, když už je vyrábíme, tak tam jsou pojistky, aby se nezradilo dítě například. Potom je takzvaná funkční morálka. To je morálka, do které už spadají mnohé systémy umělé inteligence, protože oni mají určitou citlivost na hodnoty a určitou míru autonomie. Například letadlo, když letí na autopilota, tak ví o nějakých důležitých hodnotách, jako je bezpečnost letu, pohodlí letu a tak dále. A zároveň má určitou míru autonomie přizpůsobovat parametry letu těmto kritériím. V tomto smyslu je teda, už má funkční morálku. Není to ještě plnohodnotný morální aktér, ale už nějakou tuto schopnost má. Samozřejmě plnohodnotný morální aktér je člověk a pokud bychom tu morální komunitu zakládali na morálním aktérství, tak bychom museli čekat, až roboti budou plnohodnotní morální aktéři. Což nemusí být příliš daleko, protože proto stačí pochopit, jakými pravidly se máme řídit a také se dokázat ospravedlnit. Čili nejenom, že já jednám podle pravidel, to ten robot dokáže, ale ten robot musí dokázat ta pravidla ospravedlnit a pak podle nich jednat. To zatím dokáže jenom člověk. Problém je, že tohleto je kritérium bohužel chybné. To nám příliš nepomůže. Čili není to kritérium náležení do morální komunity. A tady se používá argumentační strategie, které se říká argumentace marginálními příklady. Podívejme se zase na člověka. Když bychom řekli, že morální aktérství je podmínkou vstupu do morální komunity, tak bychom museli vyloučit děti. Děti prostě nejsou aktéři. A to by znamenalo, že vlastně se k ním můžeme chovat libovolně. Nebo víceméně libovolně. Já se pokusím ukázat, že ta libovolnost není jaksi absolutní. Čili morální aktérství není dobré kritérium. Stejně tak schopnost myslet. Kdybychom řekli, že robot bude mít práva ve chvíli, kdy bude schopen myslet, tak se dostaneme na velice nepevný nebo nejistý terén, protože opět jsou lidské bytosti, které nejsou schopny myslet a my bychom přesto rádi řekli, že do té morální komunity patří. Jaké máme možnosti? Ty ukazuje následující obrázek. První možnost je, že řekneme, že roboti práva nemají, protože nespadají do té morální komunity podle kritéria, který si zvolíme a zkusíme ho ospravedlnit. Druhá možnost je, že roboti mají nějaká nepřímá práva a třetí možnost, že roboti mají přímá práva. A já to teď všechno vysvětlím. První možnost. Roboti nemohou mít práva. Současní roboti pravděpodobně přímá práva zatím mít nemohou, nejsou morální aktéři a tak dále a tak dále. Ale někteří autoři jdou tak daleko, že říkají, že roboti by měli být otroky. Používají přímo slovo otrok. Co to znamená? To znamená, že je naší morální povinností nikdy neskonstruovat robota, který by měl mít nějaká práva. Protože my je chceme zotročovat. My chceme, aby nám sloužili. Proto je také vlastně stavíme. Oni mají za nás dělat tu těžkou práci. No, v čem je problém? Problém je v tom, že my potřebujeme, aby ten robot byl flexibilní, aby byl stále lepší. To znamená, my potřebujeme, aby se jeho kognitivní schopnosti zlepšovaly, aby se zvyšovala jeho autonomie a tak dále. To znamená, my vlastně potřebujeme, aby se stále více přibližoval k té hranici morální komunity, ať už ji stanovíme jakkoliv, až do ní jednoho dne prostě vstoupí naprosto přirozeně. Čili nemůžeme zastavit tenhle ten vývoj, protože by to bylo pro nás nevýhodné. Čili odepřít jim práva tímto způsobem by zastavilo ten vědecký pokrok a v konečném důsledku by nám to nějak moc nepomohlo. Ale máme ještě druhou možnost. Tou druhou možností je říct, že práva
ti roboti nemají prostě proto, že práva neexistují. Nikdo nemá práva. Dokonce ani člověk. Jedna vlivná etická teorie, která někdy bývá jaksi vykreslována v negativních barvách, ale ona je to prostě opravdu klasická teorie, je takzvaný utilitarismus. Ten říká, že vlastně etika se zabývá jednou jedinou věcí. Maximalizujme nějakým způsobem definované dobro. Bez ohledu na to, čí dobro to je, kočky, tygra, člověka, mimozemštěna, robota, pokud ten robot samozřejmě může být nějaké dobro. A neohlížíme se na to, jakým způsobem to děláme. To je klasická verze této teorie. No, já jsem na začátku říkal, že k čemu slouží práva, že se pokusím to říct později. Tady je ten příklad. To je takový klasický příklad z literatury, který se používal jako námitka proti utilitarismu. Představme si, že žijeme v nějaké společnosti, kde jsou starousudlíci, přistěhovalci, je tam velké napětí. Jednoho dne se nalezne dcerka těch starousudlíků brutálně zavražděná. Lidé hrozí, že budou doulit, že budou krvavé střety a tak dále. A situujeme to schválně na ten divoký západ, ať nemusíme se zabývat problémy zákona a tak dále. Vy jste šerif a když prostě víte, že novák, starousedlík to neudělal, ale je to takový drobný kriminálník, a když byste ho zavřel, obvinil a pověsil, tak ti lidé se uklidní, protože budou mít pocit, že spravedlnosti bylo učiněno zadost. Ten klasický utilitarismus, alespoň v těch některých podobách, bych řekl, OK, to není problém. Protože tady na jedné misce váh, on vždycky říká, že musíme vážit. Tady máme život toho člověka, toho nováka, ale tady máme životy těch ostatních lidí, škody na majetku, na zdraví a tak dále. A když to zvážíme, tak maximalizovat dobro budeme tím, že ho obviníme a usmrtíme. A tady právě vstupuje ta teorie práv a co je její funkce. Mně se líbí ta metafora, která říká, že to je něco jako trumfy. Známe to třeba z karet, že trumfy je karta, barva třeba, která přebije všechny ostatní. A právě právo má být něco, co řekne, tahle úvaha, porovnávám ty dobrá, výborně, ale teďkon já vytáhnu ten trumf a to je, že on má právo na spravedlivý proces, má právo na život, a má právo na to nebýt obviněn neoprávněně a ten trumf přebije tohle všechno ostatní. Čili ta role těch práv ji můžeme chápat právě jako tyto trumfy, aby jaksi lidé nebyli instrumentalizováni ve snaze o jaksi nastolení nějakého většího dobra. Nicméně, pokud by platil ten utilitarismus, a je to vlivná teorie, alespoň v té klasické podobě, tak on říká, že práva skutečně neexistují, nemá ani člověk, takže ani roboti by je neměli. Nicméně, co je důležité, že ve chvíli, kdy vpustíme roboty do té morální komunity, tak už je musíme brát v úvahu. To znamená, já kdybych tady měl toho smysl, teda toho nováka, a kdyby ten novák byl robot, tak pokud by byl v té morální komunitě, tak já najednou už bych ho musel brát v úvahu. Či musel bych ho položit na tu misku váh. Zatímco kdyby neměl práva, tak nemá cenu žádné vyvažování dělat, protože automaticky se s ním můžu dělat, co chci. Takže i když utilitarismus říká, že práva neexistují, aspoň v klasické podobě, tak tím, že vpustí tu bytost do morální komunity, už ji musíme v té praktické etické rozvaze vzít v úvahu. To je jedna zajímavá možnost. Pak tady máme druhou zajímavou možnost, to je takzvaný kontraktualismus. To je docela sofistikovaná a velice zajímavá teorie, i představěno v takové jaksi nejzákladnější, nejjednodušší podobě. Představme si určitý stav, který nikdy neexistoval, ale můžeme si ho představit. Já můžu mu říkat stav absolutní svobody. Je to stav, kdy každý člověk si může dělat, co chce. Ten samozřejmě dávno nepanuje, protože pokud existuje v lidské společnosti aspoň jedno právo, tak naše svoboda není neomezená v tomto smyslu, protože právo vytyčuje nějaké povinnosti. No ale tato situace té absolutní svobody neumožňuje lidem prosperovat. Protože já sice můžu si vzít majetek někoho, kdo žije vedle, tím, že ho zabiju, ale nikdo jiný může zabít mě. Když přijmeme takový důležitý axiom, že
všichni jsme zhruba stejně silní, čili nevznikne suverén, který by nás všechny porazil. Já třeba přeperu souseda, ale druhý soused přepere mě a tak dále a tak dále. Tak ten stav absolutní svobody je pro nás naprosto nevýhodný. Nedá se v něm dobře žít, vést dobré životy. A tady vzniká ta představa, že lidé jako kdyby se usnesli na určitém kontraktu nebo smlouvě. A ta smlouva říká, že my se vzdáme té absolutní svobody, ale protože je to pro nás výhodné. Já když se vzdám své svobody zabít souseda, on se vzdává té své. A pro nás je to pro oba výhodné. Ztrácíme sice tu absolutní svobodu, ale v nás prospěch. Mně se na téhle teorii, na téhle verze této teorie líbí, že je docela realistická, nevykresluje člověka v žádných růžových barvách, navíc se dost opírá o různé matematické nástroje a o tom, co o člověku učí evoluční biologie. Její nevýhoda je, že někdo říká, že pak jako všechno je vlastně, že ta práva nejsou objektivní, protože jsou výsledkem nějaké strategie, ale to můžeme nechat stranou. Podle kontraktualismu v této podobě schopnost participovat na téhle smlouvě je základem pro to, aby jsme někomu připsali právo. Ta schopnost nemusí být, samozřejmě ten kontrakt nikdy nevznikl, ale ta schopnost stačí, že například my, když se potkám s někým na ulici, tak od něj očekávám, že on mi nic neudělá, on to očekává ode mě. A tento očekávání je racionální. Když potkám na ulici tygra, tak to by bylo velmi jako iracionální. Tygr nemůže v tomto smyslu na tom kontraktu participovat. Ale člověk ano. Čili schopnost participovat na tom kontraktu je základem přepisování práv. No a pokud ten robot bude schopen něčeho takového, což není vůbec žádný problém, tak bychom neměli důvody, proč mu ta práva nepřipsat. Samozřejmě to bude mít připsat, stejně jako kdybychom zvířatům o tom, že mají práva, mnozí, dokonce řekl bych většina odborníků nepochybuje. Nicméně, kdybychom začali ta práva vynucovat, tak by to vedlo k rozsáhlým změnám ve společnosti, na které ta společnost není připravena. Ty změny musí postupovat pomalu, i když je to určitě zvířatům asi nespravedlivé. Neférové. Stejně tak, kdybychom robotům začali přepisovat práva, tak by to mělo nějaké důsledky pro naši praxi. Já to říkám hlavně proto, že chci ukázat, že když něco děláme, například, že přiznáme někomu práva, nikoli v tom smyslu, že bychom řekli, že jsme si je vymysleli, ale že řekneme, oni ta práva skutečně mají, musíme počítat s tím, že ty důsledky mohou být dalekosáhlé pro tu lidskou společnost. No, a je tady poslední možný přístup k těm právům robotů a tím já dneska skončím. A to je to, že roboti sice nemají přímá práva, ale mají práva nepřímá. Ta idea je opět velice jednoduchá. Já mám například kočky a řekněme, že moje kočky nemají přímá práva. To znamená, nemají právo na život, nemají právo na to, aby jim někdo neobližoval, nemají právo na to, aby někdo krmil a tak dále. Nicméně můj soused přesto nemůže mi kočce nic udělat. Proč? Protože já mám svoje práva a jedním z mých práv je, aby můj vztah k té kočce nebyl, aby prostě nebyl narušen jednáním druhých. Ta kočka je moje, já o ní rozhoduju. Soused nemá právo jí cokoliv udělat. To znamená, že vlastně právo té kočky je nepřímé a je založené na mých právech. Něco podobného by mohl platit o robotech. Ono to v podstatě platí i pro jakoukoliv jinou věc, kterou můžeme vlastnit, nebo která je pro nás důležitá. Historické budovy, ekosystémy, čisté moře a tak dále a tak dále. To znamená, pokud těm lidem bude na těch robotech záležet, tak by mohli mít nepřímá práva. A dokonce ta nepřímá práva můžou být silnějším nástrojem, než by se zdálo, protože různé experimentální výzkumy ukazují, že lidé jsou schopni si k těm robotům vytvářet velmi silné emoční vztahy. Dokonce David Levy, autor knížky Láska a sex roboty, říká, a praxe to potvrzuje, že lidé se budou zamilovávat do robotu, že to nebude jenom sexuální objekt, a že ho budou vnímat jako plnohodnotného partnera. Pokud tomu tak je, tak ta nepřímá práva by byla opravdu velmi silná a poskytovala by
poměrně robustní formu ochrany těm robotům. Nicméně, a tím opravdu končím, tato koncepce má své problémy. Například někteří kontraktualisté takhle zakládají práva zvířat, ale sami pak přiznávají, že když půjdeme do Číny, kde například se kočky můžou hodit do žavého oleje, aby prý lépe chutnaly, tak v čínské společnosti oni nemají nepřímá práva, protože ta společnost je s tím v pohodě. Takže je to sice základ, který je robustní ve společnosti, která si vytváří emoční vztahy a jiné vlastnické vztahy třeba k těm robotům, ale je to něco, co může velmi snadno se změnit, pokud se ta nálada a naladěnost těch lidí vůči těm technologiím změní. Takže já vám děkuji za pozornost a doufám, že má přednáška nebyla úplně nudná a že jste se dozvěděli něco zajímavého.